Vítku, jaký je to návrat vždycky na léto sem do kabiny Bílých tygrů? Tak já jsem hrozně rád, že se sem můžu vrátit. Jsou tady dobrý kluci, dobrý tým, dobrá organizace a dobrý tréninky, takže já jsem rád, že mě sem vždycky vezmou. Sleduje ze zámoří furt na live sportu, nebo se furt dívám vždycky na výsledky, když dohrajou. Letošní sezona si myslím, že byla velice dobrá, škoda, že to neurvali ve finále a teď si myslím, jako mají tady velice dobrý tým, jsou tady dobrý kluci, dobrý trenéři, organizace a myslím si, že by to mohli zase dotáhnout do finále a tam pobojovat o ten titul zase. Washington Capitals, do jehož organizace patříš. Hodně se teď hovoří vlastně o tom, že ta generace, která měla získat Stanley Cup, tak vlastně nebyla úspěšná. Mluví se i o možném třeba tradu pana nedotknutelného. Jak to vidíš ty zevnitř? Tak já si myslím, že tam je dobrá organizace, ale myslím si, že měli teďka velice dobrý tým na tuhle sezónu. Měli dvě sezóny vlastně, teďka velice dobrý tým. A nepovedlo se to, tak já budu doufat, že se to povede teďka. Teďka zase podepsali ty hráče, podepsali jim velký smlouvy, takže já si myslím, že tam budou teďka dlouho a doufám, že teďka dostanou i mladší hráči šanci, jako třeba Kuba Vrána a ty kluci a doufám, že se jim to povede letos. A co tvoje pozice? Tak já si myslím, že ještě 2-3 roky ještě budu muset chvíli počkat, ještě se trochu vybouchat v AHL, protože vlastně jsem tam byl teďka teprve první rok, takže ještě si musím jakoby párkrát zahrát v AHL a bojovat taky o to místo. Máš trošku nevýhodu, že působíš v klubu, kde je Bradenhold 2, jako to je asi, nebere to trošku člověku motivaci, nebo naopak vlastně, když ho vidíš v tréninku a při práci, tak tě to nabíjí? Tak naopak mě to nabíjí, že jo, je to člověk jako já, takže můžeme být vlastně na tom stejně, prostě tam už jde o to jenom, kdo byl lepší, takže já budu bojovat, abych byl lepší jak on. Sice vyhrál ve Zenitropu tropy, ale je to člověk jako já, takže můžu bojovat s ním, že jo. Když jsi odcházel do zámoří, tak jsi měl dva výrazné problémy. Ten první byla jazyková bariéra a ten druhý to je strach z létání. Jak jsi na tom teď? Tak to létání už mi nějak nevadí, prostě si sednu a letím. Nějak to neřeším. A angličtina vlastně jak po 2 rocích je to určitě o dost lepší, vlastně co potřebuji si vyřeším a snažím se prostě co ještě víc učit, co můžu.